Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska vám chci vyprávět o tom, jaký to je navštívit Apple Park. A abych nezapomněl, tohle video je sponzorováno společností NordVPN. Pro mě osobně možnost navštívit Apple Park byla jedna z těch věcí, kterou jsem měl na svém bucket listu, takový ty věci, které chcete stihnout před smrtí. Já jsem měl možnost podívat se do starých ofisů v Infinite Loop díky mému kamarádovi, ale nikdy ne do Apple Parku. A dostat se do Apple Parku je poněkud jako složitější. Apple Park je ta nová budova, respektive park kolem té nové budovy, takový to The Ring, ten kruh. Teď je to poprvé, co Apple zval někoho z Česka, aby se mohli podívat na Apple Keynote, konkrétně na uvedení nových iPhoneů. Vy jste dřív měli možnost se dostat do Apple Parku, pokud jste byli vývojář, nebo jste se dostali na WWDC, který probíhá vždycky v červnu, což je trošičku jiný event, ale na uvedení iPhoneu tohle zatím možný nebylo. A vlastně my jsme se teďka dostali trošičku, řekněme jako blíže Apple, a Apple měl 4 sloty pro střední a východní Evropu. 2 sloty dostalo Česko, 2 sloty dostalo Polsko, já jsem dostal jeden z těch 4 slotů a měl jsem vlastně možnost se tam podívat. A já vám chci popsat, jaký to je být pozvaný na takovýhle press trip, což je vlastně trip nebo výlet pro novináře primárně, pro média, aby měli možnost jednak sledovat společně uvedení nových produktů. To video, který tam vidíte, je stejný, který vidíte, když se díváte doma, tam žádný rozdíl není. A ten benefit je, že se hlavně můžete podívat na ty nové produkty hned potom, co jsou představeny. Pro mě celý ten proces začal v podstatě 2 týdny před tím samotným eventem, před tou samou událostí. Jsem dostal pozvánku, kde mi bylo řečeno, že mám možnost se osobně podívat na uvedení nových produktů a vlastně Apple pro vás zařídí úplně všechno. A tady se bavíme o tom, že dostanete letenky, ty hezký letenky, tam jsem letěl v business class, zpátky dokonce v první třídě, což bylo něco, co jsem tak úplně jako nečekal. Letěl jsem British Airways, vy co mě sledujete, tak víte, že o British Airways jsem tady dělal pár videí, respektive o tom, jak sbírám body, takže vlastně díky tomuhle jednomu výletu jsem se z nuly dostal zpátky do bronze class, pokud rozumíte bodům u leteckých společností, a když udělám ještě pár letů, tak stihnu se dostat ještě na stříbrný level, což je vlastně strašně fajn se znovu vrátit do toho koloběhu, protože já jsem dlouho necestoval. A čili postarej se vám o letenky, postarej se vám o jídlo, postarej se vám o hotel. Vy máte možnost se plně soustředit na tu událost jako takovou. Jo? Čili my jsme odlítali v pondělí brzo ráno jsem odlítal do Londýna, tam byl 4 hodiny přestup, pak 11 hodin let do San Francisca. V San Francisku přistanete, vyzvedne vás taxík, odvez vás na hotel a v podstatě máte večer večeři. Ta večeře, to první setkání vlastně bylo takový, že lidi z mimo amerických médií, to znamená primárně Asie, část Evropy a tak dále, tak měli v podstatě jako společnou grilovačku, kde jste viděli 150 plus minus jetlagovaných lidí, když to řeknu takhle jako, všichni jsme vypadali normálně, ale vlastně všichni jsme byli strašně unavený, protože pro všechny nás ten posun byl 6 a více hodin, že jo? Takže jako odletíte, něco se vyspíte v letadle, ale víte, že se potřebujete v Americe co nejrychleji dospat, protože druhý den ráno máte ten samotný event. Teď jste si dali nějaký rychlý jídlo, popovídali se a vlastně v 9 plus minus řada lidí odcházela na hotel, aby se vyspala a srovnala, což byla i moje strategie. Ale samozřejmě, jak jste jetlagovaný, tak já jsem ve finále spal nějaký 2 hodiny nebo něco takový jídlo. Takže ráno v den eventu, vy už v podstatě v 7:40 jste připravený na to, aby vás shuttle busy odvážely z toho hotelu do Apple Parku. Ta cesta vlastně jako není dlouhá, nějakých 20-25 minut, je to asi 10 km daleko, ale v podstatě tím, jak tam navážejí hodně lidí, tak už se jede relativně brzo a vy už v tom autobuse prostě jedete s youtuberema, který znáte, jo? S lidma, kteří jsou z Kanady. Jak se jmenuje takový ten vousatý týpek, co točí s McKinnonem? Světlovlasej blondák. Víš, koho myslím? To je jedno, vy určitě víte, koho myslím, tak ten tam byl, pak tam byl takový ten, co dělá... Máty. Tak ten seděl přede mnou, pak tam byl takový ten týpek, co sedí v té bílé místnosti úplně takový vlasy dozadu, poloaziat, tak ten se seděl taky přede mnou, já najdu jeho jméno. Dave 2D, tak ten seděl akorát v obrvá, tady ty byly přede mnou. Dostajte tady ty zelený badge, mimochodem ty zelený znamenají media. Většinou ten mix je takový, že máte půlku media, půlku youtubeři. Já jsem tam byl v podstatě zástupce jako lokálních youtuberů, kdybych to řekl tady tím způsobem. Jo. Takže už jedete v tom autobuse a poznáváte známý tváře, dojedete tam, máte jako první se kontrola, co vás kontrolovám, co tam do nic pronášíte. Tím samozřejmě mám na mysli, jakou techniku si sebou berete. Já jsem většinu věcí točil na iPhone, já jsem měl svou lajku, Q3 a iPhone a vlastně většinu věcí jsem točil na iPhone jako takový, protože jsem si říkal, že vlastně jako to dává smysl a ta samotná keynote byla vlastně o tom, jak se ten nástroj z iPhone, řekněme, profesionalizuje, jak je opravdu jako
pro nás, že vy můžete točit a to už můžete nějakou dobu a vlastně celý to video i pak to, co jsem natočil hned po té keynote, bylo vlastně kompletně z iPhone. Takže já jsem si pronesl celý batoh, stativ, teď jako vás pustili dovnitř do toho parku, teď jdete nahoru jako cestou k tomu Steve Jobs Theater, což je jako neuvěřitelná budova, protože ona je celá prosklená, ono jako sklo je nosný. V tomhletom případě to sklo je vlastně to, co nese celou střechu. Jo? Tam nemáte úplně žádný sloup, úplně jako konstrukčně sám celou dobu říkáte, jestli to spadne na hlavu nebo ne. Pravděpodobně v těch spárách jsou protažený kabely nahoru, aby tam jako mohly svítit. Takže jako úplně jako vlastně první věc je, na vás jako dejchne ta architektura jako taková, jo? Která je jako famózní. Teď vy tam přicházíte, je tam hodně Apple zaměstnanců, všichni jsou strašně jako friendly, strašně... Jako je u nich vidět, jak jsou vytrénovaný, aby vám dali maximálně příjemný zážitek. Cokoliv není problém. Mimochodem vtipný je, vy se dovnitř nemůžete dostat. Tam nahoře je ten sál, kde máte jídlo a ty lidi se jako povídej, ale dovnitř nemůžete vstoupit. Protože pak jdete po schodech dolů a dole pak máte prostor přímo pod tím, kde nahoře jíte, tak přímo pod tím je prostor, kde pak jsou ty iPhony, který vy, když jdete dolů, tak tam ještě nejsou samozřejmě připravený. Nejenom iPhony, ty nové produkty. A pak jdete dál dolů, ještě více jako dolů. A tam máte ten theater, ten sál, ten Steve Jobs Theater, který byl mimochodem fantasticky ozvučený, takový jako lokální Apple IMAX. Jo. Ale vy se do něj ještě nemůžete dostat. Pokud nepotřebujete na toaletu, pak vás pustí dolů, protože toalety jsou právě opatroní, že se tam můžete podívat o trošičku dřív, takový hack, kdybyste někdo se tam někdy dostal a chtěl to vědět ještě před uvedením té keynote, tak doporučení, nesmíte tam jako točit, když tam jdete dolů, což někdo udělá, někdo neudělá, ale vlastně je to tak jako doporučení, řekněme, jo. A tam už je připraveno dole, jako když jdete, tak už tam připraveno třeba 30-40 zaměstnanců, kteří tam jako čekají, jsou tam vlastně vyrovnaní jak vojáci a to jsou ty lidi, kteří vám pak budou demovat ty produkty, ale ty produkty tam ještě nejsou připraveny, abyste samozřejmě logicky neviděli, takže se vrátíte nahoru, dáte si nějaké jídlo, popovídáte a pak začne ten masakr, kdy vás začnou vpouštět dovnitř. Máte tam nějak jako tři kategorie v tom sále, kam si můžete sednout, vy máte samozřejmě jednu jako media. Dole sedí Apple zaměstnanci, takže můžete vidět lidi, kteří pak uvidíte v té keynote, tak prostě vidíte, jak před váma sedějí. Já jsem zvolil strategii co nejblíž k tomu plátnu, což byla špatná strategie, protože oni si musíte uvědomit, že vy tam společně se všema těma lidma koukáte na to video. To video se liší oproti tomu, co vy vidíte normálně v tom streamu, v tom, že vy tam naživo vidíte Tima Cooka. Přijde tam Tim Cook, pozdraví vás, přivítá vás a vlastně odejde, jo, a pak se pustí to video, takže opravdu koukáte na video, samozřejmě je to celý přetočený, ale jak to skončí, tak v podstatě ta hra je o tom, kdo se co nejrychleji dostane zpátky z toho kina do toho sálu, toho spodního patra, aby mohl natáčet a začít testovat ty produkty, jo. Což vlastně, když si sednete moc dopředu, rovná se přijete pozdě, takže jako další bod pro, pokud se tam dostanu ještě někdy, sedět spíš nahoře a být schopen se rychle dostat k těm produktům co nejdřív, což je jedna strategie, protože jste tam první a natočíte si ten nejzajímavější produkt, což samozřejmě většinou bývá iPhone Pro. A nebo se tam prostě pak prodíráte, většinou to funguje, takže kolem toho stolu máte podložku, tam jsou většinou jako dva produkty, dvě varianty, pak tam máte člověka, který se stará o tady tu jednu stanici, těch stanic je tam, já nevím, na každém stole řekněme třeba 10, jo, a vždycky ten člověk vás provede tím produktem. Nemusí, můžete si to půjčit a natáčet, nebo si můžete povídat, oni jsou už připravení vám to demovat, to, co je na tom nejzajímavější, a vždycky na koncích toho stolu máte ty špejle, jo, což jsou prostě ty produkty tam jako vystavený ve velkým. Nebo velkým prostě samostatně můžete si je taky natáčet a tam jako na nich běží nějaký demo. A takhle stojí tam vlastně máte iPhone 15, iPhone 15 pro Apple Watch. Byly tam tři tahle velký stoly. Pokaždé je to trošičku jiný. Jsem se dozvěděl, jsem nevěděl samozřejmě, ale pokaždé je tam trošičku jako jiná výzdoba, jinak je to nasvícený. Takže někdo tam zmiňoval, že třeba u jiného uvedení, myslím, že to bylo Vision Pro, že to bylo hodně tmavý, takže se tam špatně točilo. Protože tam jako nebylo dostatek světla. Teď tam bylo světla dost, tam prostě byla hromada lidí. Jo. Teď vy tam vidíte ty youtubery jako MKBHD, iJustin a tak dále. MKBHD mimochodem tam sebou měl jako šestičlenej tým, jo, přičemž tři lidi seděli na hotelu, aby zpracovávali informace, tři nebo dva lidi tam byli s ním a vlastně jeho strategie, on čekal třeba hodinu, vůbec se do té fronty jako moc necpal a asi až po hodině nebo po čtvrtě hodině vzal tu redku a začal si tam natáčet ty jednotlivé produkty. Mimochodem, řada z vás mi posílala odkazy na videa jiných youtuberů, kde jsem byl vidět, takže jsem byl asi v pěti nebo šesti videích záběr, logicky přece tam prostě točit iPhone a tam se jako někde myhnete, že? Takže díky všem, co jste mi posílali ty odkazy, já jsem si to všechno odškrtal.
Takže jako tam pak máte tu strategii, jakoby dostat se k tomu produktu, natočit ho, teď si povídat s tím člověkem eventuálně, pokud máte nějaký specifický dotazy, takže oni jsou schopni vám ty produkty vysvětlit, tak jak fungují, co je na nich novýho a tak dále. Než půjdeme dál, chci poděkovat našemu dnešnímu sponzorovi, a to je NordVPN, služba, která vám umožňuje být bezpečně nebo fungovat bezpečně na internetu. A já už jsem několikrát vysvětlil, jak to funguje, takže spíš popíšu ty věci, jak jsem ji třeba používal v této situaci, kdy jsem byl ve Spojených státech. Jedna věc je, že můžete být v cizí zemi, ale jakoby pro ten počítač nebo pro telefon být pořád připojený v Česku, což znamená zjistka v to, jak funguje vyhledávání, jaký se tam zobrazují výsledky a tak dále, tak máte nastavenou Českou republiku. To je velký benefit. Amerika je třeba v pohodě, protože dostáváte anglické výsledky, ale pokud třeba pojďte do Turecka a začnete fungovat na Google v Turecku, tak řada těch odkazů, anebo třeba to, jak funguje Twitter a sociální sítě, tak vám začnou doporučovat lokální obsah. A pokud ho nechcete připojit VPNkem zpátky do České republiky, pořád dostáváte obsah, který je relevantní pro vás z hlediska vašeho jazyka. Druhá věc, krásný příklad, odlítám z Ameriky do Evropy, stahuju si na Netflixu film Departed, je můj oblíbený, ale on byl dostupný jen na americkém Netflixu. Já jsem ho v letadle nedokoukal, přistál jsem v Londýně, chci dokoukat ten film a nejde mi to, protože není dostupný v daném regionu. Takže já jsem se přes NordVPN přepil zpátky do Ameriky a dokoukal jsem celý ten film. Čili to jsou příklady, jak NordVPN můžete používat. Za mě ten velký benefit je navíc i to, že neuchovávají logy o tom, co na internetu děláte, přes svou evropskou a americkou jurisdikci. Potom najdete však speciální díl, který s ním má, a zpátky do videa. Já jsem tam byl v jedné specifické situaci, kdy jsem se byl podělat akorát na Apple Watch. Koukám na Apple Watch 9. řady a teď koukám, že naproti jsou Ultra. A ta slečna mi to chtěla začít vysvětlovat a říkám, sorry, já se chci podívat na Ultra. A obešel jsem celý ten stůl, šel jsem na druhou stranu, začal jsem si hrát s Apple Watch Ultra. A na tu pozici, přesně na tu pozici, kde jsem předtím byl, akorát dorazil Tim Cook. Takže já jsem ho vlastně viděl přes stůl. Pokud jste tohleto video viděli na Instagramu, takže vlastně na druhé straně. A pak jsem se samozřejmě jako vrátil, ale už se mi nepodařilo si s ním dělat fotku, ale mám tam natočený právě, jak se zdravil s MKBHD, což jsem pochopil, že bylo poprvé, co se viděli fyzicky. A i Justin a spousta dalších lidí tam byl. Mimochodem, schválně, jestli víte jméno té slečny, která si tam s Cookem na začátku povídala, tam mu zabrala asi 5 minut povídání, tak to by mě zajímalo, jestli ji poznáte. Jinak Cook tam přijde třeba na 15 minut. Na 15 minut tam projde, všimněte si, tam vedle něj stojí takový jako velký pan s Apple tričkem, který spíš mám, že jako ten muscle a chrání ho před těma lidma. Ale není to o tom, že tady jste ve velmi jako komorním a vlastně prověřeném prostředí. O všech těch lidech víte, kdo jsou, že to není nějaká jako tlačenice nebo něco podobného, ale samozřejmě Cook tam přiláká jako velkou pozornost, na 15 minut přijde, pozdraví se s těma lidma, udělá si fotky a pak vlastně jako zase zmizí. A tady v tom sále máte čas, odhadu možná až 2 hodiny, plus minus 2 hodiny, a ke konci už se to jako hodně vylidňuje, takže jako teoreticky, kdyby člověk nepospíchal, tak tam může hodinu zatím dělat něco jiného a pak se tam vrátit a natočit si ty produkty, když tam bude jako mnohem méně lidí. Já jsem si natočil produkty a pak asi po hodině jsem šel nahoru a přímo předtím Steve Jobs Theater jsem natočil to video, které jste pravděpodobně viděli, kde jsem vypadal tak, jak jsem vypadal, protože málo spíte, jste jetlagovaný a prostě jako doháníte to cukrem a kafem, ale prostě chcete samozřejmě z té situace přivést aspoň nějaký zážitek, nějaký informace, tak si v hlavě zkusíte srovnat, co a jak udělat, jste tam sami, nastavíte si ten stativ, iPhone, zapnete, jdete před tu kameru, chvíli mluvíte, pak se jdete podívat, jestli to je dobrý, teď to začne foukat vítr a tak dále. Vedle vás stojí ten týpek z Indie, který má asi 10 milionů odběratelů, jehož jméno si taky nepamatuju. ten stál hned vedle mě, tak ten tam točil taky jako záběry, vedle vás stojí další youtuber, vedle toho jsou 2 metry, vedle vás stojí týpek, který na iPhone jede nějaký stream do nějakého zpravodajství a vysvětluje tam novinky, co je jako zajímavého na nových iPhonech, nebo on byl hodně jako neutrální, takže jako vlastně vy tam všichni prostě jedete rychle, chlíte ten content, že jo. Nahoře už mimochodem není žádný jídlo, ten prostor, kde jste předtím mohli jíst, tak ten už je vlastně jako úplně vyklizený. Což jako neříkám, že vám říkají, abyste jako pomalu odešli, ale prostě jste tam proto, abyste si vyzkoušeli produkty a když je máte hotový, tak v podstatě odcházíte ven z toho Apple Parku. Tam už vás samozřejmě nikdo nekontroluje. Mimochodem důležitá věc, Steve Jobs Theater je samostatná budova mimo The Ring. Jo? Máte The Ring a tady někde máte Steve Jobs Theater, takže jakoby je tam úplně jako jiný přístup. Takže vlastně vy se vlastně k těm officeům Apple vůbec nedostanete v tomto případě. A pak se vlastně vracíte dolů a naproti Apple Parku, kde někteří z vás určitě byli, je takzvaný Visitor Center, což je budova, kde máte jednak Apple Store, jednak tam máte Café Max, kde si prostě můžete dát kafe, mimochodem mají tam espresso, což v Americe není běžný, a mají tam dobrý espresso, což
znamená, že není karlínský, takže tam můžete jako najíst, tam mají pro vás jako pro media vlastně vyhrazený celý ten prostor, takže tam se vlastně lidi, kteří se přijdou podívat do Apple Store, si tam normálně můžou koupit kafe, ale v tyhle ty dva dny vlastně ne, protože to je jenom pro vás, máte tam nějaké jídlo, občerstvení, můžete jít nahoru na střechu a ještě si natočit Apple Park nebo tam samozřejmě natáčet videa a pak ještě tam vedle máte jednu místnost, kde vlastně je celý ten office a ten park v takovém tom zmenšeném modelu a vy tam s iPadem můžete chodit a vyzkoušet si rozšířenou realitu, což je něco, co tam funguje od začátku a vlastně na tom demujou udržitelnost té věci, jak tam mají solární panely, jak filtrují vodu a jak vlastně celá ta budova jakoby funguje architektonicky i technologicky. No a vlastně tady v té situaci já jsem natočil videa a pak jsem byl jako ve stavu, kdy jsem věděl, že si potřebuji na chvíli lehnout, takže někdy kolem plus minus třetí vezmete shuttle, přejdete mezi pořád dokola, odvezu vás na hotel. Já jsem začal uploadovat videa Markovi a doufal jsem, že z toho něco bude schopen jako polepovat a šel jsem si aspoň na chvíli lehnout na dvě hodinky, pak se proberete, máte nějakou společnou večeři. Teď mi tam byli jenom vlastně jakoby zástupci té střední a východní Evropy, takže to nebylo tak, že by tam byla nějaká jako mega party pro Američany, neameričany a tak dále, nebo co podobného. Nic takového se tam nedělo, nebo pokud tam bylo, tak my jsme tam nebyli a zase jako věc jste plus minus jako vypnutý. Já jsem byl v takové jako trošku specifické situaci, jednak jsem se snažil zůstat v tom ve středoevropské časové zóně, protože když tam letíte na tři dny, tak se nechcete předělat a pak zase přetět zpátky do Prahy a zase se předělávat, takže já jsem se jakoby hodně udržoval v té zóně středoevropský, což znamená, když jsem se vrátil, tak jsem se docela rychle srovnal, ale tam jsem byl celou dobu vlastně zjetlagovaný, jo. Protože se mi nepodařilo spát někdy v kuse díla dvě hodiny. A zároveň já jsem ještě měl v Praze vystoupení na akci Forbes Next, tady jsem potřeboval v jednu ráno nebo o půlnoci západu amerického času ještě doručit nějakou prezentaci, takže to bylo úplně jako strašně v tomhle tom směru specifický, takže já jsem si přišel po večeři, spal jsem zase jako dvě hodiny nebo něco takový dlouho, pak jsem si dal sprchu, snažil jsem se probrat, abych nevypadal úplně jako zombí, doručil jsem prezentaci v Praze, pak jsem chtěl usnout, což se mi další dvě nebo tři hodiny nepodařilo, že jo? Ale mezi tím zase Marek udělal video, takže jsem aspoň jako vypustil video, nějak jsem reagoval na komentáře, usnul jsem někdy ve tři do pěti a pak se zase vzhůru a čekáte na snídani. Mimochodem, skvělý snídani tam připravili, jaký ty poctivý americký s tou skvělou americkou slaninou, kterou tady já mám hodně rád. A ten další den, v podstatě vy tam máte, ten druhý den vy tam máte briefingy. To znamená, máte možnost se potkat s lidma přímo z Apple a bavit se o těch nových produktech. Každý ten zástupce médií má jakoby různý briefingy, různé možnosti, co se může dozvědět. Já tam měl dopoledne na chvíli volno, tak jsem toho vlastně využil, že jsem se podíval do centra San Jose, šel jsem koupit nějaký dárky a v podstatě dal jsem si jako na pár hodin trošku jako off, abych si jako odpočinul a v podstatě od toho poledne dál už zase jedete v tom režimu. Jednak jsem měl přístup do Apple Podcast Studia, nebo obecně jako Apple Studia, což je v podstatě prostor, který je schovaný v těch ofisech, v tom kruhu. A je to jakoby nastavený studio prostě pro vysílání, natáčení videí. Takže já jsem tam natočil krátký video, který tady asi teď jako v tuhle chvíli uvidíte, asi není potřeba z toho používat ten obsah, ale vlastně bylo, největší benefit nebylo o tom, že tam můžete jít do toho studia. Mimochodem, řada youtuberů tam natáčí podcasty přímo v tom studiu, jo. Což my jsme v tomhle tom scénáři jakoby nejeli, ale vlastně ten největší benefit je, že se můžete podívat dovnitř. Jo. A teďka, jako když tam jdete ten druhý den, tak vy tam vlastně už, jako už vás znovu nekontrolují, už jste jakoby ověření, takže nemusíte procházet žádnou jako security. Přijete dovnitř do toho Apple Parku, ale nejdete k tomu Steve Jobs Theatru, ale vlastně jako jdete doprava, kde jdete přímo k tomu kruhu. Tam můžete chodit pěšky, ale obecně vás tam vozí prostě v buginách. My jsme jednu cestu jeli pěšky, ne v buginách, prostě jako těch golfových vozících. A zase to pravidlo je jakoby netočit. Ono asi nejde o to, že byste natočili tu budovu, jo. Já jsem to pochopil tak, že jde o to, že tam chodí zaměstnanci Apple a získají jako privacy. Nechcete, aby zaměstnanci Apple, kteří pracují v té budově, prostě měli někde fotku nebo někde video mimo, prostě nebo byli rozpoznatelní na nějakých videích. Takže aspoň tak jsem to pochopil z hlediska natáčení venku, protože ta budova je samozřejmě v těch videích vidět a vypadá jako impozantně. Mimochodem má po obvodu přesně jednu míli, kdyby se tam chtěli běhat. A je to jako, já jsem použil přirovnání, který možná bude vypadat přehnaně, jo, ale jako když se dřív stavěly katedrály, aby vás ohromili, tak tady to je tak jako technokatedrála, jo, je to fakt jako strašně dobrý, ty velký skla, vidíte dovnitř, je to jako moc hezký, až moc dokonalý. Jako rozumě to na vás dejchne, je to tak jako, ok, nějaká budova, jedu dál, je to fakt jako, je to něco, je to fakt neuvěřitelný. Jo, takže vy kolem toho jako jedete, jestli jsem správně pochopil, tak ta budova je rozdělána na 7 částí. Myslím si, že říkal, že 7 částí a každá ta část je vlastně jako stejná, jsou identický. Takže se vám může stát, že se tam jako jednu se ztratí, to musíte vědět, do jaký té části jdete. Aby jste měli možnost samozřejmě vstoupit dovnitř a jít přímo do toho studia a tam si prostě jako natočit pár záběrů. Takže pro mě vlastně bylo důležitější se dostat jako do té budovy a
pak zase ven. Mimochodem, když tam jedete, tak tam vidíte jednu pasáž, kde, což jsem pochopil, jako kafetérie nebo jako velká jídelna, prostě restaurace, kde, jestli si všimnete, jste viděli VVDC, jak tam lidi sedí venku u těch stolů a na klasických židličkách, prostě sedíte venku, že nejste v tom divadle. Tak to je tady ta pasáž, která je v rámci toho ringu prostě umístěná, kde já to vnímám jako prostě restauraci zaměstnaneckou, prostě takovou vývařovnu stácem. A tam prostě je ten část, kde je VVDC, tak to je jakoby tam vidět. A pak my jsme měli ještě druhý briefing, který právě byl přímo s lidmi, s lidmi z marketingu, kteří se starají o iPhone a iPhone 15 Pro, iPhone 15 a vlastně to bylo ve fitness center. Jo, čili tam máte tři budovy. Ten Apple Park je vlastně jako velký park, jako zelený, krásný. Máte tam běžecký tratě, máte tam 5-kilometrovou běžeckou trať, máte tam hřiště na fotbal, na různý sporty a máte tam tři budovy. Ten kruh, já jsem neměl možnost projít tím kruhem dovnitř, to možná ve VDC. Pak tam máte ten Steve Jobs Theater, to je druhá budova a třetí budova je fitness center. To je samozřejmě prostě fitness center, logicky. Kde mimochodem máte jako zaměstnaneckou výhodu to, že tam máte doktora a zubaře. Je vidět, jak jako na čem přemýšlejí technologické firmy v Silicon Valley, prostě aby těm lidem dali ten maximální to maximální vyžití přímo v tom areálu. Jo? Vlastně to lidi tam nechci, že nemusí odcházet, potřebují někam spát, ale zasportovat si, zajít si doktorovi, najíst se, všechno zařídíte tam, podstatě jako nemá pro vás moc velký benefit vůbec někam vyrážet ven na oběd, protože vám to bude trvat půl hodiny, než někam dojedete a půl hodiny zpátky a tak dále. Takže vlastně všechno jste schopni odbavit v tom areálu. Já, fitness center je taky zase jako budova, dole máte jako ve sklepení další místnosti, kde vlastně my jsme měli možnost půl hodiny řešit iPhone jako takový a ptát se na specifické otázky a pak nás dali do tak jako setupu, kde měli tři modelky, nebo dvě modelky modela, na jedný nám ukazovali vlastně to přeostřování, jak funguje, to znamená, jak jste schopni udělat fotku na iPhoneu a v podstatě měnit fokus následně, pak tam byla ukázka napojení iPhoneu přímo na Capture One, to znamená, máte iPhone, máte modelku, děláte fotku, hned to vidíte v počítači, upravujete a pak nám tam ještě ukazovali jakoby ukázku toho, jak se změnil ten algoritmus zpracovávání fotografií v rámci samotného iPhoneu a pak nám tam ukazovali video, film, kde kombinovali více záběrů z různých zdrojů. Jo? Takže profesionální kamera, dron, iPhone. Jo? A vlastně na tom vlastně hezky odprezentovali ty nové funkce iPhone 15, protože to není o tom, že natočíte celý video na iPhoneu. A jsou prostě záběry, které na tom iPhoneu můžou dávat smysl a díky tomu logu a díky ProResu jste schopni vlastně udělat pěkný video, který zakomponujete do toho celého filmu. Jo? Takže tahle to tam jako odprezentovali, takže ten tlak byl hodně na video, na fotku. A tady to bylo taky strašně zajímavý vlastně mít možnost se jednak s těma lidma vidět, ale mě vlastně na tom vždycky baví to, jak oni jsou připravení, jak reagují na otázky a taková ta vnitřní komunikace mezi nimi, jako když je nějaká otázka, tak je tam někdo jako z PR, někdo z marketingu a teď vidíte, jak se na sebe podívají a jako, jaká bude odpověď. Jako boží, strašně dobrá hra, mě jako baví to, jak ta firma tahle funguje uvnitř a jste schopni si to tahle užít, když tam máte možnost chvíli být. No a to byl vlastně druhý den, tak ještě na večeře. A v podstatě další den jsme odlítali, takže jsme tam ještě udělali jednu návštěvu a to bylo Infinite Loop, což je stará budova, že tam jakoby Steve Jobs era. Co je důležité zmínit, že vy máte na světě jenom dvě místa, kde si můžete koupit Apple merch, což jsou primárně trička, nějaký karty, Pexeso, já jsem tam koupil Pexeso a nevím, kam jsem ho dal, ještě jsem to teďka řekl. To je jedno. A pak nějaké jako hrnečky, propisky a takový ty volovinky, tak jedno máte právě v Infinite Loop, u toho starého obchodu, to jako prvního Apple Store, byl to asi jako první Apple Store nebo Company Store, a pak právě máte v tom Apple Visitor Center, což je to, co je u toho Apple Parku. Jsou jediný dvě místa, kde si můžete koupit nějaký trička nebo něco podobného. Tak vlastně jsme navštívili obě dvě a pak už jenom cesta zpátky, která, jak jsem říkal, já ji měl upgradeovanou na First Class, což bylo příjemné překvapení, nemyslím si, že to je úplně běžný, ale asi tam prostě někde vyzbyla nějaká jako volná letenka, tak jsem ji dostal. A vlastně v pondělí ráno jsem odlítal a v pátek někdy kolem 5-6 hodiny jsem byl v Praze. A vlastně tím, že jsem zůstal primárně v té středoevropské zóně, tak vlastně jsem přijel domů, šel jsem spát v 10 a vlastně druhý den jsem stával v 6 a vlastně už člověk byl víceméně srovnaný, takže to v tomto směru to bylo dobrý. Jenom samozřejmě tam máte jako hodně velký energetický deficit, protože když spíte každou noc plus minus 4 hodiny a celý den pořád jíte, že abyste neusínali, tak vám chvíli trvá se spíš srovnat tady v té úrovni. Ale za mě to bylo jako jednoznačně nejlepší press trip, na kterým jsem byl.
nezávidím konkurenčním firmám, až mě budou zvát na jiný press tripy, protože tady to je jako docela těžký překonat, takže se dopředu omlouvám, že člověk už bude mít nějak nastavenou laťku. Ale jakoby to, ta exekuce té společnosti, to jakou vám udělají atmosféru a zároveň jakoby nulový tlak na vás. Tam vůbec, nikdo se vás nikdy nezeptal, co natočíte, jestli vůbec něco natočíte. Nic takového tam neprobíhá. Jo? Ten, prostě vy máte tam přístup k těm věcem, ale není tam žádná jako forma tady té formy, jako, že by vás někdo cokoliv vlastně jako by chtěl. Zároveň jako by ten velký benefit toho, že jsem tam byl, bylo to, že jsem měl možnost mít ty produkty dřív, takže já jsem vlastně produkty měl v době embarga, což bylo úterý. A rovnou jsem mohl natočit video a vydávat ho ven a vlastně ten produkt už normálně používat, přestože oficiální prodej tady byl až v pátek. Jo. Tak to je jako jeden z těch velkých benefitů tohohle výletu. To, co mě trošku mrzí, já jsem měl jako velký plány, co všechno stihnu odtamtud natočit, ale vlastně to jako strašně náročný v tom programu to stihnout, jednak jako zůstat, udržet si nějak jako mentální fokus z hlediska spánku a jetlagu, z hlediska těch meetingů, který tam máte, a jakoby natáčet videa, takže pro mě vlastně to natáčení probíhá až tady v Praze a ne tam, což je pro mě ponaučení do budoucnosti. A myslím si, že i dobře fungovalo, ještě zmíním jednu věc, kterou jsem dělal pro Hero Hero, že jsem spoustu věcí dával do Close Friends, takový víc ty věci jako z pozadí, některý z těch věcí jste viděli i tady v tom videu. Čili takováhle byla moje návštěva Apple Parku, pro mě jako strašně cenný zážitek, je to něco, co jsem chtěl zažít. Takže jednak díky Apple za pozvání, dejte mi zpětnou vazbu, jestli vás tady ten formát bavil, protože si myslím, že to je radně dlouhý video, Marek už je tady nervózně, to budeme sestříhat. Ale to je život. takže takový byl můj zážitek. Díky, dejte odběr, abyste viděli další videa, lajkujte, pokud vás to bavilo, mějte se fajn, ahoj.